stojí šedý mrak a na něm měsíc složený, vztrhaný mrtvý strážce zrak, i v pootevřené huby, přeskřípené svítí zuby. Teď pravý čas, připravte stán, neb zítra strašný lesů pán mezi nás bude uveden. Z mrtvého kraje vystup ven, nabudíš život, přijmi hlas, buď mezi námi, vítej nám, dlouho jsi tady bydlel sám, jiný tvé místo zajme zas. Jaké to oudů toužení, chtí opět být jedno jen, jaké to strašné hemžení, můj nový sen, můj nový sen. Připraven jestit jeho stán, až zítra půlnoc nastane, vichr nás opět přivane, pak mu buď slavný pohřeb dán. Připraven jestit jeho stán, až zítra půlnoc nastane, vichr nás opět přivane, pak mu buď slavný pohřeb dán. Rozlehlým polem leď můj hlas, pohřeb v půlnoční bude čas, co k pohřbu dá každý mi zjev. Mrtvému rakví budu já, my odbudem pohřební zpěv. Pohřební hudbu vichr má, já bílý příkrov k tomu dám, já truhlo roušky obstarám, já černá roucha doručím, roucha i roušky dejte nám, a já vám slzy zapůjčím, pak já rozduji voný dým, já rakev deštěm pokropím, já k tomu věnce uviji, my na rakev je donesem, my drobné svíce ponesem. Já zvonů dutý vzbudím hlas, já zatím hrob mu vyryji, náhrobkem já ho přikryji, my na pohřební přijdem kvas. Slavný mu pohřeb připraven, upletlý měsíc umírá, jitřina brány otvírá, již jeden, již jeden, již jeden, již jeden. Nad temné hory růžný den, vystav májový budí dol, nad lesy ještě kol a kol, lehká co mlha bloudí sen. Modravé páry z lesů temných v růžové nebe vstoupají, i nad jezerem barev jemných modré se mlhy houpají. A v břehu jeho, v stínu hory, i širým dolem dál a dál, za lesy všude bílé dvory, se skvějí až co mocný král. Ohromný jako noci stín, v růžový strmě nebes klín, nejzá z vrchu nejvyšší stál. Ledvaže však nad modré temno hor, brunatné slunce rudě zasvitnulo, tu náhle se sna všecko procitnulo a vesel plesá vešken živý tvor. V jezeru zeleném bílý je ptáků sbor a lehkých člunků běh i rychlé veslování, modravé stíny vln v rudé pruji rozhání. Na břehu jezera borový šumí háj, z něj trostů slavný žalm i jiných ptáků zpěv. Mízí se ohlasy dolem bloudící děv, veškeren živý tvor mladiství slaví máj, a větru raního, co zpěvu, líbévání, tam v dolu zeleném roznáší bílý květ, tam řídí nad lesy divoký husí let, tam zase po horách mladistvé stromky sklání, leč výjev jediný, tu krásu jitra sklání, kde v širé jezero uzonký ostrov sahá, z nějž města malého i bílé věže stín, hlubokoť stopený v zelený vody klín, náramný křik a hrmot mladým se jitrem zmáhá, a valný zástup se zbran mala města valí, zdaleka spěchá lid, vzdy větší zástup ten, vzdy větší, větší jest, vzdy roste tento pluk, nesmírné množství již, vzdy větší jeho hluk, nešťastný zločinec má býti vyveden. Teď z malá města bran vojenský pluk vychází, povolným krokem on zločince doprovází, jenž v středu jeho jde jak jindy
ozdoben. Utichl množství hluk, leč znovu počne zas. A mnohý v hluku tom vynikne silný hlas. To on, to on. Ty péra kvítí. Klobouk oko, jenž pod ním svítí. Ten jeho plášť, to on, to on. To strašný tlesů pán. Tak lidem ode všech voláno bylo strán. A větší vždy byl hluk, zbouřený jako vod. Čím blíže zločince zdlouhavý vedl chod. Kolem něj zástup jde, co nebem černý mrak. Z něho, co blesku svit, v slunci se leskne zbraň. Volně jde nešťastný, upřený v zemi zrak. Z městečka zvonku hlas, množství se modlí zaň. Na břehu jezera malý bahorek stojí, na něm se dlouhý kůl, na kůlu kolo stvíhá. Blíž strmý kolmý vrch, na vrchu vrchol dvojí, na vyšším vrcholi bílá se kaple míhá. U volném průvodu ku kapli přišel spor, všichni teď ustoupí, zločinec stojí sám. Posledněť vyveden v přírody slavný chrám, by ještě popatřil dolů na temných hor, kde truhdy veselý dětinství trávil věk, by ještě jedenkrát v růžový nebe klín, nahoru vyveden před bílé kaple stín, nebe i světů všech pánovi svůj vzdal vděk. Umlknul vešken hluk, nehnutý stojí lid, a srdce každého zajímá vážný cit. V soucitu s nešťastným v hlubokém smutku plál, slzící lidu zrak obrácen v hory výš, kde nyní zločinec v přírody patře říš, před Bohem pokořen v modlitbě tiché stál. Vyšlého slunce rudá zář, zločince bledou barví tvář, a slzy z oka stírá, jenž smutně v dálku zírá. Hluboko pod ním krásný dol, temné jej hory proubí kol, lesu věnec objímá. Jasné jezero dřímá u středu květoucího dolu, nejblíž se modro k břehu vine. Dále zeleně zakvítá, vzdy zeleněji prosvítá, až posléz v bledé jasno splyne. Bílé dvory u velkého kolu, sem tam jezera proubí břeh, v jezeru bílých ptáků sbor a malých člunků rychlý běh, až kde jezero v temno hor, v modré se dálce níží. Loďky i bílé v břehu dvory, věž město bílých ptáků rod, pahorky v kolo temné hory, vše stopeno velůno vod, jak v zrcadle se zlíží. Tam v modré dálce skály lom, květoucí břeh jezera tíží, na skále rozlehlý je strom, starý to dub tam, onen čas, kde k lásce zval hrdličin hlas, nikdy se nepřiblíží. Nejblíže pahorek se stvíhá, na něm se kůl okolo míhá, po hoře, na níž stojí, háj mladiství hučí, smutný stesk, nad širým dolem slunce lesk, a raní rosa jitrní máj. To vše zločinec ještě jednou zřel, to vše jenž nyní opustiti měl, a hluboký srdce muže uchvátí, hluboce vztechne, slza sluzu stíhá, ještě jednou posledně vše probíhá, pak slzavý v nebe svůj zrak obrátí, po modrém blankitu bělavé páry hynou, lehonký větřík s nimi hraje, a vysoko, v daleké kraje, bílé obláčky dálným nebem plynou. A smutný vězeň takto mluví k ním. Vy, jenž daleko sálím během svým, co ramenem tajemným zemi objímáte. Vy, hvězdy rozplynulé, stíny modra nebe. Vy, truhlenci, jenž rozsmutni vše sebe, v tiché slzy celý rozplýváte. Vás, já jsem posly volil mezi všemi, kudy plynete u dlouhém dálném běhu, i tam, kde svého naleznete břehu.
s ním kráčí pluk širokou stezkou vstředu mladá borku. Dole i dole již jsou v pahorku a znovu stichl šíra množství hluk. Přechystáný popravce s mečem stojí, jedenkrát ještě vězeň zdvihl zrak. Pohledl v úkolím, povzdechl si pak, spustí věj zas k blízké ze smrti strojí. Obnažil vězeň krk, obnažil ňatra bílé, poklekl k zemi, kad odstoupí strašná chvíle. Pak bliskne meč, kad rychlý stoupne krok, vkolotne meč, zločinci bliskne v týle. Upadla hlava, skok i ještě jeden skok, i tělo ostatní ku zemi teď se kloní. Ach, v zemi krásnou, zemi milovanou, v kolébku svou i hrob svůj, matku svou, vlast jedinou i v dědictví mu danou, v širou tu zemi, zemi jedinou, v matku svou, krev syna teče po ní. Po oudu lámán oud, až celé vězně tělo, u kolo vpleteno nad kůlem v kole pnělo, i hlava nad kolem svůj obdržela stán, tak skončil života dny strašný lesů pán. Na mrtvé tváři můj poslední dřímá sen, na něj se dívajíc po celý dlouhý den. Nesmírné množství v kolmala pahorku stálo, teprv až k západu schýlivši slunce běh. Veselo v mrtvý zrak z těté hlavy se smálo, utichlo jezera širý večerní břeh. Nad dálkou temných hor poslední požár plál, v hluboké ticho to měsíce vzešla zář, stříbřící hlavy té upletlou mrtvou tvář, i tichý pahorek, jenž v břehu vody stál. Města jsou vzdálená, co bílí v modru mrak, přesně v kraj daleký nesl se mrtvý zrak, v kraj, kde co dítě on, o krásný, krásný věk, daleko zanesl věk, onen času vztek, daleko ti jeho sen, umrlý jako stín, obraz co bílých měst, u vody stopen klín, tak ti jako zemřelých myšlenka poslední, tak jako jména jejich pradávných bojů hluk, dávná severní zář, vyhaslé světlo sní, sportěné harfy tón, strhané strůny zvuk, zašlého věku děj, umřelé hvězdy svit, zašlé bludice pouť, mrtvé milenky cit, zapomenutý hrob, věčnosti skleslý byt, vyhasla ohně kouř, slitého zvonu hlas, to jestit zemřelých krásný dětinský čas. Je postní večer, druhý máj, večerní máj, je lásky čas, hrdliččin z vekulásce hlas, Viléme, Viléme, Viléme. Stojí hory proti sobě, z jedné k druhé mrak přepnutý, je, co temný strop klenutý, jedno k druhé pevně víže, ouvalem tím v postní době, ticho temno jako v hrobě, za horami, kde pod mrakem ve vzdálí se rozstupují, v temné dálce něco níže, kolmé skály k sobě blíže, než hory se sestupují. Takže syným pod oblakem skály ouskou bránu tvoří, za tou v dálce pode mrakem temnorudý požár hoří, dlouhý pruh v plamené záři, západní rozvinut stranou, pod jehož to rudé tváři, noční ptactvo kola větší, jakoby plamenou branou, nyní v dálku zalétalo, hasnul požár, pletší, pletší, až se široširé nebe, noční rosou rozplakalo, rozesmutnivši zem i sebe. V hlubokém ouvalu klínu, ve stověkých dubů stínu, zbor u velkém kole sedí, zahalení v pláště bílé, jsou to druzy noční chvíle, každý přece v zemi hledí, bez slova, bez pohnutí, jak by kvapnou hrůzou jmutí,
zvěně. Znělo kolem bez přestání, jednozvučně, neproměně. Vůdce zhynul. Za chvíli se lesy dálné, ozvaly se nářky valné. Pán náš zhynul. Krásný maj uplynul, pohynul jarní květ, a léto vzplanulo, pak letní přešel čas. Podzim i zima též, i jaro vzešlo zas, až mnoha léta již přenesl času les. Byl asi 7. rok, poslední v roce den, hluboká na něj noc, s půlnocí nový rok, právě se počínal v úkolí pevný sen, jen blíže jezera slyšeti koně krok, mého to koně krok, k městu jsem nocí jel a přiseď k pahorku, na němž byl tichý stán, dávno již obdržel přes strašný lesů pán. Poprvé vilém a bledou jsem lebku zřel, půlnoční krajinou, kam oko jen dosáhlo, po dole, po horách, lesy, jezerem, polem. Co příkro v daleký sněhu se pělmo táhlo, co příkro v roztřený, nad lebkou i nad kolem. V hlubokých mrákotách bledý se měsíc ploužil, časem zněl sovy pláč, pa větru smutné chvění a větrem na kole kostlivce rachocení, že strach i ňatra má, i mého koně oužil. A tam, kde města stín vcvál, poletěl jsem s koněm, i po kostlivci jsem hned druhý den se tázal, starý mi hospodský kupahorku ukázal, a již jsem dříve psal, smutnou dal zprávu o něm. Pak opět žíti běh v širý mě vedl svět, mnohý mě bouřný vír v hluboký smutek schvátil, leč smutná zpráva ta vzdivá byla mě zpět, až s mladým jarem jsem ku pahorku se vrátil. S západem slunce jsem tam na pahorku seděl, nade mnou kolo, kůl, kostlivec, lebka bledá, smutným jsem okem vdal krajiny jarní hleděl, až tam, kde po horách mla plynula šedá. Byl opět večer, 1. máj, večerní máj, byl lásky čas, hrličtin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. O lásce šeptal tichý mech, květoucí strom hal lásky žel, svou lásku slaví k růži pěl, růžinu je velvoný vzdech. Jezero hladké v krových stinách zvučilo temně tajný bol. Břeh je objímal kol a kol, co se strubrat ve hrách dětiných. A kolem lebky postní zář se vložila, co věnec z růží, kostlivou bílou barví tvář i spod bradou svislou jí kůží. Vítr si tutou lebkou hrál, jak by se mrtvý z holouby smál. Sem tam polétal dlouhý vlas, jejíž bílé lebce nechal čas. A rosné kapky spod zrtěly, jako by lebky zraky duté, večerní krásou máje hnuté, v sežalu plných slzách skvěly. Tam seděl jsem, až vzešla lůny zář. I mou, i lebky té plečí činila tvář. A jako příkrovu, bělost jí rozsáhla, po dole, po lesích, po horách vdál se táhla. Časem se zdaleka žežulčinou volání, ještě v dol rozléhá, časem již sova stůně, z vůl kolních dvůrů zní psů vidí i štěkání. V kol suchoparem je koření líbá vůně, pahorkem pane jsou slzečky zkvétající. Tajemné světlo je v jezera dálném lůně a mušky svítivé, co hvězdy létající. Kol kola blízkavé, úřezy kola vedou. Časem si některá zase tři v lebku pledou. V prsku zas odletí, co se zapadající. I v smutném zraku mém dvě vřelé slzy stály, co jiskry v jezeru po mé si tváři hrály. Neb můj též krásný věk, dětinství
jako zemřelých myšlenka poslední, tak jako jméno jejich pradávných bojů luk. Dávná severní zář, vyhaslé světlo sní, sportěné harfy tón, strhané strůny zvuk, zašlého věku děj, umřelé hvězdy svit, zašlé bludice pouť, mrtvé milenky cit, zapomenutý hrob, věčnosti skleslý byt, vyhasla ohně kouř, slitého zvonu hlas, mrtvé labutě zpěv, ztracený lidstva ráj, to dětinský můj věk, nynější ale čas, jinožství mého je, co tato báseň máj, večerní jako máj ve lůně pustých skal, na tváři lehký smích, hluboký v srdci žal, vidíš-li poutníka antlou lučinou, spicháku cíly, než červánky pohynou, tohoto poutníka již zrak neuzří tvůj, jak zajde za onou v obzoru skalinou, nikdy, ach nikdy, to budoucí život můj, kdo srdci takému útěchy jaké dá, bez konce láska je, zklamána ať láska má. Je pozdní večer, první máj, večerní máj, je lásky čas, hrdliččin zveku lásce hlas, Hinku, Viléme, Jarmilo. Tak, to je pro dnešek všechno. Máj jsme tedy dočetli, takže to máme kompletní. A pokud se vám poslech líbil, budu moc ráda za každý like a odběr. Teď už se s vámi rozloučím, přeji vám krásnou dobrou noc a uslyšíme se opět u dalšího videa. Mějte se moc hezky.